já jsem Ellie a vy sledujete moje úplně první video, které jsem se rozhodla natočit v polském zábavním parku Legendia. Cestou jsem si ještě myslela, že budu sjíždět jenom pár atrakcí, ale je jich tady hrozně moc a všechny jsou úplně super. No a tak jsem se rozhodla, že z toho udělám challenge. Stihnu vyzkoušet úplně všechny atrakce tady v Legendy do zavíračky. No nevím, je totiž 12 hodin a zavírá se v 8 a atrakcí je tady fakt hodně. No tak jo, nestrácíme čas, pojďme, jdeme na první atrakci a to celý stihneme. Ok, první komplikace. Na koníky jsem prý moc velká, tak snad na čaj mi povolí si zahrát. To by bylo trapný, kdybych se pozvracela už na čajových šálkách. Točí se mi hlava. Mně se točí hlava. No tak jo, rychle jdeme dál. Tady to je kolo, který může jít i obráceně. Zkusím se točit dokola. Schválně si to zvládnu. To chci zkusit, já chci jít úplně dokola. Ale musím to ušlapat. To bude drženo. Ale chci se točit. A to ty. Ale jaký to je hustý. No, to je asi jedna z těch atrakcí, kam mě nepustí. Jdeme dál. Jakože ty šaty tý princezny nebo co? To bylo hustý. Wow. Tak jo, jdeme dál. Trvalo to moc dlouho a já mám ještě spousta atrakcí před sebou. Je, to se mi zase bude točit hlava. Jedem! Jdeme dál, točí se mi celý tělo. Jama Baziliška, co to je? No jdeme se tam podívat. Wow, to vypadá strašidelně. Aha, vypadalo to dost strašidelně, ale strašidelný to úplně není. Tak se tady aspoň najím. Jdu do sklepa. Ne, to je polský obchod. Jdeme se tam podívat. Jsou tak cute. Miluju plyšáky. Tak a jsem najezená, abych na těch horších atrakcích měla co zvracet. No jo, ale teďka si jdeme užít tenhle krásný výhled. Ne, tenhle. Zaseklo se to s námi. Byl to sice krásný výhled, ale ztratila jsem tím hodně času. Takže teď musím spěchat.
další atrakce, to je super. Aspoň nebudu ztrácet čas. Akorát nahoře byla trošičku zima. Tak jo, jdeme dál, jdeme dál. Jo, a teďka jdeme na letadla. Hele, ty kytky mají skoro barvu jako duha. Wow, to je jako velký řetískáč, akorát s letadlama. To je hezký. Tady je obrovská fronta. Už jsme trochu pobožli, ale ještě pořád jsme na řadě. Konečně jsem na řadě. Za chvíli poletím na Slovensko. Já jsem si připadala, jako kdybych letěla někam do Dubaje. Tak jo, jdeme dál. Teď už nás čekají víc adrenalinový atrakce. Tak jdeme! Konečně už jdeme na pořádný atrakce. Už jsem se dočkala. Tady na tu půdu teďka. Ono to vypadá, že se točí jenom takhle, ale ona se točí i hlavou dolů. Na matějský se mi z ní udělalo hodně blbě, ale to nevadí, jdeme na ní, jo. Už jdu. To bude něco. Tady se nemám jak připoutat. To je jenom takhle. To bylo úplně mega, mám se sebou první horší atrakce, my jsme se úplně točili takhle dokola a bylo to úplně... Ale zase tak strašný to nebylo, protože na matějský mi bylo teda hůř, ale dobrý, jdeme dál. Já miluji takovýhle atrakce, jo. Hned tady je horská dráha a já horský dráhy úplně miluju. A já vím, jsou tady i o dost horší horský dráhy, ale tohle je taková příprava, jo. Špatný, ale už se těším na ty větší horský dráhy. Kolik mám vůbec ještě času? Já se bojím, že to nestihnu, čas se krátí. Jdeme dál. O mi bože, to má duhu nad sebou. Sem můžu na rozdíl od jiných atrakcí. Tak já jdeme. Dobrá, já jsem ji
čeká takovou lehkou, že se tam budu houpat a takhle, ale bylo to vlastně docela dost šílený. Tak jo, jdeme dál. Teďka jdeme na tu vodní. Juhu. Wow. Ty brďo, tak to se bojím, budu úplně mokrá. Tady se asi trochu namočím, takže k tomu budu potřebovat pláštěnku. Tak si jdeme nandat. Já jsem Koš Eli. Tak jo, dávaj do vody. Už to přijíždí. Koukněte si, jak je to celý mokrý. To bylo mega, ale jsem úplně zmokla. Ale my jsme jeli úplně nahoru a pak dolů. Pak jsme měli takovou krásnou krajinku. A pak zase nahoru a pak zase šplou. Ale zlovo jsem to. Jo. Na tuhle atrakci jsem se těšila nejvíc, ale teď se začínám trošku bát. Zapozovat na tu fotku. Jdeme si zahrát. Já potřebuju tu kachru, držte mi palce. Jdu na to. Ono se mi to odrazilo. Ne. Tak nic. Nepovedlo se. Kachra nepryč. Nic, kachru jsem nevyhrála, tak jdeme dál. Jo, na to jdeme. Tyjo, ono se to pořád hopalo takhle a takhle a takhle, už mi z toho bylo docela blbě, ale bylo to super. Eňo, ňuňo. Tak jdeme dál. Tady jsem se zakroužkovala, kde jsem všude byla, ale bohužel za chvíli je zavíračka a už moc atrakcí nestihnu, takže jsem challenge nesplnila. Ale to nevadí, já se sem určitě nikdy vrátím a je jasný, že jsem to nestihla, protože tady je hodně atrakcí. Tak jo, to nevadí, možná stihnu ještě jednu poslední atrakci a to je... tato. Jdeme na ní? Pojďte se mnou. O minutu později. Já jsem tady na vás mluvila, škrtala jsem si, kde jsem všude byla a před nosem se mi zavřela a poslední atrakce a tak už nestíhám ani tu poslední. No jo, tak challenge jsem bohužel nestihla, ale tak to nevadí, tak nikdy příště. Snad si ještě stihnu koupit aspoň suvenýr. A tady jsou ty suvenýry a nejsou zavřený. Jo, takže jdeme nakupovat suvenýry. Jo.
si toho ten lva, on je hrozně roztomilý a bílýho lva ještě nemám na památku. Podobám se? A co se týče mé challenge, tak tu jsem bohužel nespl. Ale to nevadí, protože jsem si to tady stejně mega moc užila. A jsem strašně moc ráda, že moje úplně první video se mohla natáčet tady v Legendy. A děkuju vám strašně moc, že jste tohle video dokoukali až sem. Mám vás strašně moc ráda a hrozně moc si vážím vás a veškerý vaší podpory od samého začátku, který nebyl moc lehký. Tak jo, děkuju vám hrozně moc a těším se na vás zase příště. Ahoj, čau!